Takže čaute lidi, mé jméno X3 a já vás vítám u dnešního videa ze hry Bed Wars. Jsem tady společně s Matovem. Čauty. Takže jsme v aréně 2 a vybereme si nějaký tým. Green je volný. Tak půjdem green, no teda. Jsem tam. A teda až to začne, tak zase budeme zpět. Takže už nám začíná hra za sekundu. Tak a jsme na mapě Houses. A doufám, že slyšíte dobře Matova. Jinak pokud nevíte, co je hra Bed Wars, tak máte tady 4 postele, to je v tom názvu. A prostě týmy, 4 týmy. Ten tým je jakože green, to jsme my, pak tady blue, pak tady yellow a red. A prostě ten tým, který zničí prostě dříve všem postele, tak prostě ten tým vyhraje prostě. A tak tady máte prostě bronzy a na středu jsou goldy a tady trošku jsou irony a prostě tak to sbíráte a tady u toho villagera ty věci kupujete. Actually takto. A dej mi trochu toho. Až ga jdíš? Počkej, já si kámo zajdu na pro ty... Bro, já zajdu. Já rychle koupím tady nanobloky a půjdu tam na střed, protože potřebuji ty. Já jsem tam něco postavil. Jo, už tady někdo vyhodil 2 irony, kam. Už mám 4. Jo, to jsem byl já. Už mám 4 irony, nice. Ty typek to tu vykrat? Ne, jsem byl já. Jinak doufám, že... To vykradají v ostatních patrách? No. Nevím. To si nezná. Já doufám teda, že slyšíte dobře Matova, že je to v pohodě. Že tam nemáme žádný zvukový problém. Zelení, že? Nevím. Ale jo. Ale chtělo by to zastavit tu postav tady. Jo, ale já musím zpátky, bo mám 2. Jdeme si jídlo. A půjdeme... Zastavíme tu postel, aby to jakože nikdo nerozkopal jen tak. For fun. Ahoj, kamo. Vex 3. Co? Čorka. Yeah. No, Počkej. Zastav tu postel nějak, já už jdu trošku na střed. Kilit. ty už radle, ty. Tež. Teda. Nepotřebuji, ale... Jdu pro goldy. Na střed. Potřebuji 1 gold na meč. Tyhle, ten s tím dikem mě tady ubije, kámo. On mě ubije s dikem, můžeme. Dobré. V pohodě jsem. On mě ubil s tím dildem, vole. Ups. Tak. Já nemám chestplate, ty vole. To je trošku štvé toto. Že nemám chestplate. My nejsme byli, že ne? My nejsme byli. Ne. Kurva, do prdele. Ne. Na nás jde blue, vole, já nemám chestplate, což je úplně... Jo. Kamo! No, nás zničil. Takže jo, jsme v další hře. Protože tam ta hra se nám nějak nepovedla, tak musíme hrát další, protože nás tam rozbili. Ale to nějak actually nevadí. Nevím, proč říkám furt to actually. Do oblak, mapa. Aha, tady to všechno. Tož ne. Jinak toto máme další mapu do oblak. Kámo, a toto je na hovno tady tato mapa, že prostě všichni tady budou stát jak cigani. Jdu postavit na to. Tež. Máš chat. Tež. Jinak toto bude asi poslední hra. Tady máš bloky. Poslední mapa, co teď budeme hrát, protože... aby to video zase nebylo dlouhý, už uvidíme, jak dlouho toto bude trvat. Tak, mapa do oblak. To je název, ty vole. Pro mastery toto, do oblak. Takže jsme na mapě do oblak. A takže teda jdeme na střed, zkusíme si tam udělat to full dia. Víte, co myslím? Full gold. Full gold, no.
Tam asi kámo musí se dostat nějak vole, ale po svém, takže takto. Jo, teď jsme těch bloků kámo dál. Sam ani nedostanu nahoru, to. Takže se v prdeli. Takhle bych to řekl. Nejde vytěžit to. Už tam jsou zelení, vole. Já mám vole meč. Ty vole, tak to je hodně na hovno. To totálně na vidíš to, hovno. ten to? Jak se to jmenuje? Do oblak. Balon? To Viděl jsi takový ten film animovaný, Do oblak se to jmenuje? Jo, viděl jsem. Jak on tam k tomu baráku, ne, přidělal ty balony. A on tam potom s tím barákem ho tam, jak psa ho tam nesli. Ty prdele vole už, ale. Jste cečka všichni tady, ne? Já vím. Takže dáme si rychle tolik. Jinak už o tom, že se dneska natočili Headline. Je to for free. Na Betlogu. Origině. Nebyly otevřena beta. Neboli. Ty kamo Green sem jde. Pro totálně hlupé hlavy, takhle. Ne. Hlupaky. Já vždycky, já se zvyklý, ne, v tom kódku. Nebo v Battlefieldu, jak dáváš furt ten shift, ne, a na sprint. Tak já teď zase dávám všude shift, ne, když si sprintovat. Já už jsem si na to nějak zvykal, na ty hry. Já už si to nějak rozeznám to. Aha, tak jsem úplně v rytí, protože jsem si teď vyhodil. Jsi si vyhodil bronzy zbytečně. Takže nice. Takže počkáme ještě, až budeme mít dostatek bronzu na to, aby jsme mohli jít nažrat. Ten na hovno, ten střech. Totálně. Ale nikdo tu není, takže mám goldy nějaké. A to jakože středy mám rád na Bedwarsech. Iron rychle. Tak, pojďme. Jsme mohli trošku do akce, ne ty vole, ještě. Co jenom na chestplate a už půjdu. No tak. Pojď. Já tu nerad jsem sám, ale. Už tam jdu. Jo? Už za 5 sekund. Jenom si koupím jídlo. Jdu tam. Už tam frčím. A jde tam modrej, takže pozor. Ale já už tam frčím nahoru, si tam jedu solíčko, bombičky si tady jedu. Solíčko, bomby. Ty vole, co to tady jsi udělal? Pozor, tady jde ten modrej. Já nemám krumpač. Jo. To je dobré. Ale ten kobl nejde těžit, nebo je tam tam. Mapu postavil Ani, Bossa Dílek a Klony SK. No, já mám 9 goldů. Počkej, ještě počkej, až budeš mít 14 a pak běž. Je tady blue? Já vím, že říkám. Já s tou zdívám. No, ani se nedostane, tak. Jasně, to nejde těžit totiž, musí vrchem. To je jak sopka toto. Jako dobře to je uděláno, to se mi líbí. Jako... Ale blbé je to, že oni jak mají loop, tak je tak se střílí zavnitř. Se ani nestíneš dostat nahoru to. Ale dobré je to, že oni vlastně ten look nemají, takže... Nahoru můžeš chodit tudno, přibližně. Jo, přibližně, no, tež chodím. Přibližně tudy. Už máš tolik, už máš dost goldu? 12. Počkej, se ještě respawnou tady. Půjdem do akce. Nebo ještě, aj kamo. Green. On má iron ale meč. Kamo, běž radši zpět a kup si meč a chestplate, buď tě dá. No nás daj, jestli kamo. My máme totiž horší věci než on. Ale on jde na yellow, teda na blue. Ty, co to je za cesta, hej, tady? Musíš tam postavit blok. A on, co to tam dělá na tom, to je debil. Ty kokos. Se nedostaneme nahoru asi. Já to vám dostanu. To je vždycky creeper toto. Bože No dobrá. Dobré, že to konečně někdo vymyslel, nějaký typeovej. Tak kup spíš 2 meče, ne kámo, nebude to lepší? Já mám na 3 meče, ale jo.
A pak je tam Takže vykosím. 2 meče? A i pro tebe? Já potřebuji ještě zajít tady pro Irony rychle. Meč. No? Já no. Iron. Dík. Chceš Iron? No, 7 nejlépe. Já tež potřebuji právě 7, abych měl ten nejlepší. Ty nemáš ty nejlepší? Uh-uh. A kolik máš go? Ironu? 0. Aha. A to nevadí, půjdem s tím nejhorším, to nevadí. Jak budeme 2, tak to jsme v pohodě. Tak, půjdeme na akcičku teď si to tam budeme pěkně kosit, hochu, pěkně. Tu postel někdo zastavil úplně dobře, takže to... A i s ironovým mečem nás tady sunne, teda... s dřevěným krumpačem nás dříve sunne. Já mám ten nejlepší. Můžeme ještě počkat chvíli, jestli chceš. Asi, to bude stačit v pohodě. Chceš 5 goldů? 5? Ne. Ty dveře, aha, skoro. To mohli zavřít. Jdeme na blue. No. Jdu tam. Okidoki. Je rozbijem. Já budu zabíjet a ty ničit. Yep. Nebo asi to tak zkusím. Nebo ty zabíjej, já budu ničit. Co to Ale je? máš krumpač? Kámo, to jak? Já mám krumpet dřevěný, no. Já taky. Oni mají ručníky laurové. Dáváš si je? Jo. A teď se chci nážrat, víš? Oni nemají, Tady je ta česká, tady je zelený, jo. Je tady zelený, jo, on si s náma dává mír. Dobrá. Pozor. On ví, že ho zabiju, víš jak tak. Tak, nice. Všichni jsou dole. Jdeme na greenky, ne? A já nemám jídlo, kamo. Já mám, na. Tam keši. Jdeme. To mohl koupit, no, to je jedno. A i krumpač, že jsem si to mohl koupit. Jdem na greenky. Kamo, on a ty. Oni tam jdou na ně, tak my jdem tu, pojď, na yellow. Dobře, jdeme. Jenom, že tu nemají most kriplovat. Ty krávo. Tak stavej rychle. Jsem se nevšimne, vole, neslepý hlupak, vole, ještě se mu to laguje a A křičko. ještě nemá to, luk určitě. Protože nemají vůbec cestu na střed. Vidím, no. To jsou nějací nubové, takže... Řečeno. No, už jenom endblock. Taky drahý matroš. Tak ty jsou dole, kámo, teď si zničím já, počkej, teď si zničím já. Dobrá. Kámo. Tady je nějaké, Já. Dobře, tak si to kopej. Zatím mám nějaké irony. Mám už 6 ironů, kámo, mám pro tebe, když tak to. Čest. Já jim to nějak zničím, jenže někde je ta postava. No je potom vzadu tak čudně. Já vím, co tady mají. Dobré, no, tady máš chest pad. Už běžím dolů? A? Jdem cashen. Jdeme rychle na greeny, ať nás nesundajou. Jak je poklidíme. To jsou všichni lamaci. Jenže aby nešli po nás, oni. My jsme na feedění z toho Gomehade. Pojď si kontím to lahlo. Viděl jsem. Co mám spadl, hochu. Na ně? Počkej, se nažeru ještě. Já si koupím, že to mají zastavěné. Mají jenom trochu. Ale já bych si koupil, kamo, ještě u nich ten gold radši, jo. Teda krum. Ty vole, ten má zaploky lauru, kamo. Já je tady odfeedím. Běž nahoru rychle. Šel jsi nahoru? Jo. Jo. Těž. No, oni tady mají mašinu, kámo. Pojď, expíme, hochu. Já nevím, kolik to je. Tak, oni se Teď vůbec těžím dobře, vole. Jenom to je tu, ne? Tam, no. Těž... No, už jim to znič, kámo. Už tady budeme expidenou. Nice, vyhra.
Pěkně mi. No ještě green musíme pokodit 2. Kde jsou svině? Tam jdou zmrdí. Tam jdou sviněci. Že já nevidím ty vole, takže já za chvilku si spadnu na zem. Na zem. Oni jdou zničit nás, kámo. To je jedno. Ale nepokylí nás. Jenže můj parkouristický... Ty vás mám splatil. On spadl dolů sám. Kámo, viděl z toho chu? Jo. A, Jo. Nice. Vino. To zabil na ranu. Takže jo, pojď se tady postavit. Tady? Pokud se vám toto video líbilo, rozhodně nám dejte like a mějte se hezky. Můžete dát like na nás Facebookovou stránku, anebo můžete dát odběr. Chcete sledovat naše videa a mějte se hezky a čus. Pau.